Ahojte, já bych chtěl ještě něco ukázat k té termokameře. Opravdu upozorním, že tohle už je termokamera, tohle není infračervený měřič, už jenom tím, že se to vlastně pravidelně kalibruje a že se tam mění například ta škála teplotních hodnot od nejvyššího po nejmenší zobrazované. Tady je aktuálně zobrazovaná teplota vlastně uprostřed zhruba ten průměr v tom kolečku. A pojďme na to. Co bych vám chtěl hlavně ukázat, tak funkci MSX, která je u této termokamery. MSX funkce je prokládání termosnímku s reálným snímkem. Takže já bych vám to ukázal. Tady máme reálný snímek. Tady máme nějaký termosnímek. A tady máme to MSX. Vlastně jaký je v tom rozdíl? Lepší bude, když to ukážem si na nějakém příkladu, třeba na tomhle papíru. Když se podíváte, tak je zde napsané FLIR C2, jde to pěkně čitelně přečíst s termovizí. Ale když si nastavím pouze termovizi, tak nic nepřečtu. A když si nastavu samozřejmě reálný, tak to mám černé na bílém. To je taková asi jedna z nejdůležitějších věcí. Pak u toho to je tu takzvaně vzdálenost, kde si můžete nastavit jak tu aplikaci, na jakou vzdálenost ji měříte. Takže bych dal třeba na 2 metry a mohl bych měřit zeď. Například, nebo mohl, protože to mám nastavené právě pro tuhle vzdálenost. Ideální. Tak když se vrátím k tomu MSX, udělám například tu fotku, tak se ukládají obě dvě kopie, jak reálná, tak ta MSX. Už se neukládá termo, takže se ukládá buď termo, nebo reálná, nebo MSX a reálná. Pak tu dále máme například vypnutí toho bodu. Pak tu máme nastavení nějakých jiných palet. Pak tu máme nastavení baterie. Zde rozsvítíme baterku. A případně nastavení blesku. Tedy když budeme fotit, tak by se měl aktivovat blesk. Tak. A další v nastavení, to je jak zhruba u TGčka, tady máme nastavení emisivity a té vzdálenosti odrážená teplota, s tím bych se moc nehrál, případně zákazníkovi říct, že to tam je. Tak, tady už máme nějaké podrobnější nastavení, jak třeba s tím displejem, když se otočí, tak vlastně by se měl otočit i ten obraz, ale ten smím být tady a to budu tady, tady se vlastně co tak vím, tak by se měl otáčet ten obraz. Takže je potřeba to nastavit. A to nastavíme. Automatická orientace. Vrátíme se a vlastně když budeme otáčet, tak se bude otáčet společně i ta škála. Tak. Pak například stav baterie můžete vidět tady nahoře. A nebo podrobněji můžete vidět tady nastavení zařízení. Informace o kameře. A tady můžete vidět například přesně na procenta, na kolik je momentálně nabitá. A kolik máte třeba místa v paměti. Paměť je interní, ale to více podrobností máte tady v tomhle papíru, který jsem vám posílal.